Hezkou sobotu všem ve spolek na kanálu Plesk a vůbec u mikrofonu Vladimír Franta. Dnes si probereme jeden článek z polských médií, který rozhodně vzbudil mojí pozornost. Respektive v časech, kdy Evropská unie razí myšlenku semknuté soudržnosti, se zcela zvláštním způsobem projevují někteří politici na polské straně. Svědčí o tom například média s názvem Řeč pospolita. 7. září v těchto polských médiích vyšel článek Izabely Kacpřakové. V článku můžeme číst názor, který má poslanec za polskou stranu právo a spravedlnost pan Jaroslav Krajevsky. Ten si totiž myslí, citujeme, s politováním musím konstatovat, že Česká republika se do dnešního dne nevypořádala s Polskou republikou za neoprávněný územní přebytek. Toto píše poslanec Jaroslav Krajevský v dopise adresovaném Ministerstvu zahraničních věcí a Ministerstvu vnitra, jak uvádí polská média. Dále, jedná se o kompenzaci za nevýhodné rozdělení polsko-československé hranice v 50. letech 20. století. Jak připomíná pan Krajevský, Československo tehdy dostalo 1205,90 hektarů a Polsko pouze 837,46 hektarů. Rozdíl v neprospěch naší země rozumíme Polska činil 368,44 hektarů, tedy 3,7 km čtverečních. Řeč pospolita píše, že jednání probíhají již několik let a že touto otázkou se od roku 1992 zabývá Polsko-Česká hraniční komise a také, že v roce 2005 vláda České republiky dokonce nabídla finanční kompenzaci, Polsko ji však odmítlo. Myslím, že to bylo správné, říká pan Krajevský. V témže médiu rovněž zjišťujeme, že cituji, Strana Právo a Spravedlnost bere tuto otázku vážně. Mimo jiné, v loňském roce zaslal premiér Mateusz Moravěcky dopis předsedovi vlády České republiky, v němž mu připomněl nutnost rychlého návratu k rozhovorům o vyřešení dotyčné otázky. V polských médiích říkají, že tato záležitost byla také vícekrát nastolena během mezivládních konzultací. Polská vláda doufá ve změnu postoje po prosincových parlamentních volbách v České republice a v setkání obou premiérů, zejména proto, že Petr Fiala je konzervativní politik. Média dále citují ministra Vavřeka. Ten soudí, že absence konkrétních kroků z české strany je nepochopitelná. Vyváženost řeč pospolitatu přece jen je, protože na vědomost dávají i umírněnější názor Jana Olbrichta, europoslance a bývalého starosty města Češin, které sousedí s Českou republikou. On se tedy domnívá, že strana právo a spravedlnost si vybrala špatný okamžik pro půdky s Němci a Čechy. Aniž bych spochybňoval, kdo má pravdu a na co máme právo, domnívám se, že doba, ve které se Evropa a svět nacházejí, není vhodná pro řešení sporných otázek s našimi sousedy, domnívá se pan Olbricht. Tím spíše, že naše vztahy s Českou republikou se již zproblematizovaly kvůli záležitosti s dolem Turův, dodává. Ovšem pan Jaroslav Krajevský v rozhovoru pro deník Řeč s tímto tvrzením nesouzní. Prý nikdy nebude vhodná doba pro vymáhání pohledávek, říká. Z Čechy máme 800 km hranic, takže těch necelých 400 hektarů opravdu není problém. Já za plesk dodávám, že mě vážně nenapadá, jak toto komentovat snad jen. Tím, že závěrem budíš zpráva z Moldavska, Tamní ministrině životního prostředí paní Juliana Kantaradžiu musela odstoupit. A proč? Protože nezvládla informační kampaň, v níž se obyvatelstvo mělo dozvědět, kde vzít dřevo na zimu. Vážení přátelé, pěknou sobotu všem a večer zase naslyšenou. U mikrofonu s vámi byl Vladimír Franta.